Čau lidi, dneska budeme kopat 10 přímáků tady s Matym. Čau, čau. A kdo prohraje, tak si bude muset tady do té bažiny namočit palicu. Je sice horko, ale úplně nechci. Jdeme na to. Začínáme a jdeme kopat. Můj první free kick. Let's go. Jo. To prčíc. OK, jdeme na to. Tak Maty má druhý svůj. To bude někam k tyči, to Ale půjde. to nedá. Kopej ty lopatou už. Jdeme k tyči snad. Os. Pravá spodní. Fejknul jsem golmana, ale vyšlo to. Druhý přímák. A teď mu to trefíme do obličeje. Ale nedá. Tyčka. Jdu na kameru. Já a jdu kopat svůj třetí free kick. Kopat pravádný. Byla podobná situace, jak když Škodák to pustil. Dát gola, protože když jsme prohrávali o hodně. Hej, propust, jo? Ne. Golman nám zemřel. Aspoň už nebude chytat. Ambulance! Aspoň už nebude chytat taková lopata. Sice jsem pravák. A postavím se na lávačku. Vesničan, kope. Vesničan. Škoda na čtvrtý free kick neboli přímáček. Tak a teďko na Teď jsme celkem kuk, protože předtím jsme napáli golmana a už jsme málem volali ambulanci. To bude šibenice, jo? No, tak to určitě. Ty to do té brány sotva dolítlo. Vystřihni to! To byl gol? Kámo, co to je za golmana, já ho fakt prodám. Golman už se pěkně připravuje. Tam musíme nahulit. A do obličeje dostaneš. Jo. Jackson. Skoro. Stejně jsem už prohrál, ale 3-2 by bylo přece jenom lepší než 3-1. Ještě, že golman je lopata. Ne, není zvyšený. já si myslím právě, že je zvyšený. Ne, není zvyšený z tému. Že jdeme na trest. Matýsku, tak co, jak se těšíš? Jak na Vánoce, hele. Jak to, ty si jde namočit hlavu, svůj trest? Okay, já do čimikra dám sem. Už čau. Ty vole. Tak a Matýsku, pojď, klekni si na kolena a celou.